Že 10k, ok. Vy teďka do chatu, vy co koukáte na stream, můžete napsat vykřičník 10k. Tam se dozvíte všechno, co vlastně, počkejte, já se jenom rozsvítím. Tam se dozvíte všechno. No takhle, já plánuju 3 takový speciály. Proč mi nefunguje obraz ze hry? Ještě chtělo v rychlosti fixnout, já bych věděl, protože jsem neměl zapojený iPad třeba vůbec. takže to jenom v rychlosti napojím. Budou 3 speciální, nebo speciální, budou 3 takový v úvozovkách speciály. První z nich bude Studio Tour videjko, který vyjde pravděpodobně na tomhletom, anebo jo, pravděpodobně na tomhletom kanále. Já jsem přemýšlel, že bych to dal na Xerogavia z Irlo, ale ono to jakoby nebude Irlo, bude to tam Kirillit. Takže bude Studio Tour. Bude Studio Tour, ukážu vám tady prostě můj lair, moje doupě, jak to mám všechno tady nastaven, setup, co tu mám věci, co mám za sebou. Jak prostě, jak vlastně vůbec streamuju z iPadu do kompu a teda teda. Myslím, že to by bylo zajímavý, chcete to po mně x let, takže se konečně dočkáte. A tohleto bude první speciál, který vyjde pravděpodobně někdy během příštího týdne. Druhý speciál bude, že někdy, možná taky pravděpodobně během příštího týdne, ale je léto, možná někam třeba pojedu buď s Barčou, nebo pojedu za našima na chalupu, kdo ví, takže doporučuji silně sledovat můj Instagram @xerogavia_official a zároveň joinout můj Discord server. Odkazy v popisu. Dejte follow, sledujte, ať vám neuniknou tady ty přesné informace, které vám budu dávat, protože za 10 000 subs plánuju a dropnu vám někdy během týdne, maximálně dvou, 10hodinový stream, minimálně 10, ok? Bude to 10 v základu, tím, že jsem vymyslel, že by se to prodlužovalo takovou na základě vaší štědrosti, za donaty, za členství by se stream ještě prodlužoval a později bych vymyslel nějaký měřítko, o kolik by se třeba přidávalo za určitou částku. Myslím si, že by to mohlo být zajímavý. Už tady jeden Memberton byl, což byl hodně dlouhý stream, který se právě prodlužoval na základě toho, jak jste byli štědrý. No a já si myslím, že tohle je úplně skvělý content, takže bychom mohli dát tanky, pak bychom mohli dát tanky, no a tanky do třetice. Pak bychom třeba mohli dát, já nevím, předpokládám, že teďka všichni mají Fall Guys, mohli bychom dát na streamu nějaký Fall Guys s váma, nějaký prostě komunitky. Prostě nějaký program by se vymyslel a byl by prostě minimálně 10hodinový stream. Takže to byl druhý speciál. A třetí speciál, který bohužel vám nejsem schopný říct, kdy přesně bude, tak je merch. Plánu. Už mám tady reálně vedle sebe merch. Je tady ready, je tady hotový. Ještě vám ho nebudu oficiálně ukazovat, ale problém je, že ta firma, která mi ho dělá, tak mi nedodala, zapomněla mi dodat kompletně všechny S-kový mikiny. A já samozřejmě nemůžu vydat merch, když nemám všechny kusy. A jelikož trošičku vázne komunikace, od nějakého úterý nebo středy mi neodepsali, takže vůbec nevím, doufám, že třeba odepíšou v pondělí, že to hnedka obratem zašlou, ať to mám ready. Ale bude merch. Merch bude na mém e-shopu, vykřižník touchgear, touchgear.cz a tadyhle někde bude banner a budete si tady moc koupit na mém e-shopu můj merch. Takže doufám, že se vám bude líbit, strávil jsem nad ním extrémně moc času, extrémně úsilí, nejenom mý úsilí, úsilí i jako lidí kolem mě, kteří mi s ním pomáhali, novinovo úsilí, který mi taky pomáhá, který v podstatě zpracuje celý teaser, který se před releasem začne objevovat v YouTube videích, ať víte, kdy přesně připadají ty peňážky. No a hlavně teda doufám, že se vám bude líbit. Zvolil jsem pak jako maximální kvalitu, což se trošičku podepíše na ceně. Nebude to úplně jako prostě trik od Vietnamce za 150 korun a myslím si, že budete jako spokojen. Hlavně nosí se to hrozně dobře. Hej, hochu, ty mikiny, ty jsou úplně plyšový zevnitř, to je úplně slast. Mám už tady vzorky, už jste si i mohli na mě všimnout, že jsem na streamech, možná i na nějakých videích měl právě na sobě trika, myslím si, že i tu mikinu, takže pokud koukáte pravidelně na streamy, tak jste mohli zaznamenat. I na Instagramu byly nějaký líky a vy ostatní, když jste nezaznamenali, tak se už brzo dočkáte. A já se taky dočkám a dropneme můj první merch. Takže tak, na to se těším, na to jsem extrémně hypnutý a
Pak hrozně doufám, že to oceníte aspoň trošičku. Takže tak. Takže to by bylo jen takový kecací upozornění na začátek, co se vlastně bude dít k té příležitosti, že jsme hitli, 10k a tak. Takže tak, Wild Rift tež, i Wild Rift dáme, no to, samozřejmě jako tou dobou bude už možná nová season, protože ona má být nová season, že jo, teďka končí season ve Wild Riftu. Takže to bude cool, Plánuješ zase udělat tvoje top 10 nejoblíbenější tanky nebo tak? Ne, vykřičník 10k, já to tady ještě ukážu v chatu, jak ten koment vypadá pro lidi, co koukají na YouTube, protože tady ten klip z toho streamu hodím i na YouTube, ať i lidi na YouTube ví. A jak poděkování za 10 000 odběratelů se můžete těšit na 3 speciály Studio Tour, 10 plus hodinovka a merch. Tady ty 3 věci. Takže ještě jednou, sledujte můj Instagram, Xerogeazus Official, sledujte, respektive joinujte můj Discord server v popisu. Tam jsou vždycky tady na těch dvou social jsou úplně všechny informace. Takže to pípněte. A my jdeme rád TVPčko, protože to je samozřejmě dnešní téma tadyhle toho streamu. Takže tak.